Ale výborně. Vrzala tady krásnou nahrávkou. A je to 1-0. Matěj Macák, čas 4:34. A Tepličtí srovnávají. Krásnou střelu. Střelou se prezentuje Matyáš Drobný. A je to gól, tak po druhé se to povedlo a Štěpán Malý dává na 2-1. Dva na jednou na druhé straně. A je to gól, raz číslem 92, Matěj Macák navyšuje vedení na 3-1. Vlach se snažil najít Poláka, ten si nakonec poradil. Byl faulován. A je to gól. Honza Vondruška, blesková rozehrávka, znamená vedení 4-1. Zápas vypracoval spousty šancí, ale ani jedna mu nesedla. A tohle gol v oslabení Aleše Vlacha. Huber našel Jankovského, ten pál pouze do bloku a Huber si ten balonek vzal. Dává gol. Bebr. A je to gol. Aleš Vlach. Dává další gol po přihrávce Tadeáše Webra. Na Macáka. Macák našel před brankou Rabánka, je to další gól Ústeckých.